Střední Evropa jde svou vlastní cestou. To je hlavní heslo letošního v pořadí už 4. ročníku Svatovojtěžské konference. Pořádající spolek vyzdvihuje činnost svatého Vojtěcha, který působil jako misionář na území dnešního Polska, Slovenska a Maďarska. Právě jeho odkaz má inspirovat země střední Evropy k bližší spolupráci. Více informací přidá kolega Šimon Pilek. Šimone, dobré odpoledne. Jak si spolek dědictví svatého Vojtěcha, který akci pořádá, prohloubení spolupráce představuje? Dobré odpoledne. Právě to letošní heslo, že střední Evropa jde svou vlastní cestou, tu hlavní myšlenku a představu nějakým způsobem naznačuje. Ono to vychází z té aktuální, ne zrovna úplně lehké geopolitické situace, kdy z jedné strany čelíme velmi rozpínavému, agresivnímu ruskému režimu, kdy Vladimír Putin rozpoutal krvelačnou válku na Ukrajině. A z druhé strany ta nejistota tkví třeba v americké administrativě v čele s prezidentem Donaldem Trumpem, který často střídá velmi impulzivně názory a velmi těžko se tak Spojené státy americké v některých chvílích čtou. Organizátoři proto vyzývají, aby státy střední Evropy této situace v uvozovkách využili toho, že se ty mezinárodní ledy v uvozovkách hýbou a aby v této chvíli a v této době posílili své vlastní postavení a svou úlohu ve světě. Té konference tady se dnes účastní různí politici a taky akademici z celkem 10 různých zemí. Nejsou to jenom tedy ty země střední Evropy, jako je třeba Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Rakousko, ale jsou to i vzdálenější státy, jako třeba Itálie, Řecko nebo Rumunsko a Bulharsko. Takže se určitě z toho dá vyčíst, že zájem o tu konferenci prostě přesahuje i ty hranice středoevropského regionu. Samozřejmě tady byla taky řada českých politiků napříč spektrem z těch koaličních vod. Tady byl zastoupený třeba senátor Zdeněk Hraba, naopak z té opoziční strany to byl třeba poslanec Karel Havlíček a oba ti mnou jmenovaní tady rozvíjeli myšlenku, že v těch dalších letech bude klíčové zejména rozvíjení spolupráce na úrovni Visegrádské čtyřky, tedy samozřejmě mezi těmi 4 státy, kterými jsou Česko, Slovensko, Polsko a taky Maďarsko.